23. mistrovství České republiky v silovém trojboji Masters. Vítám rozhodčí dnešní soutěže. Hlavní rozhodčí bude mezinárodní rozhodčí první třídy Josef Švejdar. Postranním rozhodčím bude mezinárodní rozhodčí druhé třídy Tomáš Šárik. Dalším postranním rozhodčím bude domácí rozhodčí Josef Kopcek, to rozhodčí první třídy. Delegátem soutěže dnes bude Jarda Doleček, kde se ptá, který přijel nahradit. Protože za dvě minuty začne první pokus, tak se teď s tím českou hymnou